Dámy a pánové, dnešní den si připomínáme 121. výročí narození prezidenta a armádního generála Ludvíka Svobody. Jeho životní příběh je neodmyslitelně spjat se společnými dějinami Čechů a Slováků ve 20. století. Ludvík Svoboda byl vychován ve vlasteneckém duchu. Jeho nejoblíbenějším spisovatelem se stal vlastenec a obrozenec Alois Jirásek. Po vypuknutí první světové války musel narukovat do rakousko-uherské armády. Věren svému slovanskému přesvědčení nechtěl Ludvík Svoboda, podobně jako většina Čechů a Slováků, bojovat proti bratrskému ruskému národu. Proto se rozhodl přejít na ruskou stranu a tak se ocitl v zajateckém táboře. Zde se dobrovolně přihlásil spolu s mnoha dalšími bývalými rakouskými vojáky do československých legií. Následně se zapojil do bojů a účastnil se bitvy v Uzborova, Bachmače a prošel hrdinou anabází statečných československých legionářů na Sibiři. Našich nemnoho legionářů dobylo území větší než Evropa. Díky těmto úspěchům mohl Tomáš Garrigue Masaryk získat amerického prezidenta Wilsona pro vznik samostatného československého státu. V roce 1920 byl mezi posledními, kteří se vraceli do nově vzniklého Československa, tehdy v hodnosti kapitána. Po návratu do vlasti se dal plně do služeb národního státu a jeho armády. Spolu s dalšími legionáři pokračoval ve vojenské službě v Kroměříži, na Podkarpatské Rusy, hranicích na Moravě a poté opět v Kroměříži. V osudovém roce 1938 již v hodnosti podplukovníka sloužil opět v Kroměříži a vlast měl svoji jednotku bránit v Dolních Kounicích. Mnichovská zrada odepřela armádě splnit svoji vlasteneckou povinnost a bránit zemi před německým útočníkem. Po březnové okupaci roku 1939 došlo k rozpuštění československé armády a Ludvík Svoboda spolu s dalšími vojáky vstoupil do odbojové organizace obrany národa. V létě téhož roku odešel spolu s mnoha dalšími do Polska, aby vytvořil dobrovolnickou zahraniční armádu. Cíl byl jasný, se zbraní v ruce obnovit samostatný stát. Po obsazení Polska byli naši vojáci internováni v sovětském zajateckém táboře. Po napadení Sovětského svazu nacistickým Německem se stal velitelem prvního samostatného československého praporu v Buzulku. Krédem našich vojáků v Buzulku se stalo se svobodou za svobodu. Odvážně velel naší jednotce u Sokolova, samostatné brigádě při osvobozování Kyjeva a armádnímu sboru při bojích na Dukle. Krvavá dukalská bitva se navždy vryla do novodobých dějin našich národů. V rámci ní se Ludvík Svoboda opět vrátil na území republiky a splnil si svůj sen. Již tehdy vstoupil jako prostý a poctivý voják do naší národní a státní tradice. Při osvobozování Československa se stal ministrem národní obrany. Po únoru 1948 byl odstraněn z veřejného života a vrátil se ke svým do rodného Hroznatína. Následně byl pronásledován a vězněn stalinistickým režimem. Byl však natolik známou osobností, že se navzdory politickým intrikám vrátil do veřejného života. Pořádal poutavé přednášky pro veřejnost a naší mládež. V roce 1968 byl spontánně zvolen společně Čechy i Slováky prezidentem Československa. Jeho osobnost se stala symbolem pražského jara. Po srpnové okupaci prokázal svoji státnickou velikost a osobní statečnost tím, že zabránil zbytečnému krveprolití. Podařilo se mu přivést politické vedení země zpátky zpět do vlasti i přes svůj zhoršující se zdravotní stav odhodlaně plnil prezidentské povinnosti. V roce 1975 byl tehdejším normalizačním režimem donucen k abdikaci. Jeho státní pohřeb v roce 1979 se stal lidovou manifestací a Češi a Slováci vzdali hold zesnulému prezidentovi. V průběhu složitých zákrut svého dlouhého života
Ludvík Svoboda vyrostl z disciplinovaného vojáka nikoliv v řadového politika, nýbrž přímo ve státníka. Jeho ryzí láska k rodné zemi ani jinak vyústit nemohla. Připomínáme si dnes vlastence, vojáka a prezidenta, který šel po celý svůj život neochvějně ve šlépějích prezidenta osvoboditele Tomáše Garrigua Masaryka. V dnešní době, která stojí na dějinné křižovatce, si jeho odkaz připomínáme naléhavěji než kdykoliv předtím. Po celý svůj život se nespronevěřil ani na chvíli své legionářské přísaze a vlasteneckému přesvědčení. Zůstaňme věrni odkazu Ludvíka Svobody a jeho boje za svobodné Československo.